Samozřejmě, že to blues se dá hrát velmi dobře i v akordech, jo. To obohacený blues o to spíš, protože to v podstatě, tam je na to víc prostoru a čím je to harmonicky bohatější, tím samozřejmě se líp na to harmonicky hraje. Nejdřív se zahráli takovou dvanáctku v Bčku a pak v F, jo. Takhle se to dá prostě různě swingově, harmonicky. Oni to v podstatě hrajou i do šaflu, jako jo. Jde to velmi dobře. Dáme to samý v šaflu, jo. 1, 2, 1, 2, 3. Teďka takovou typickou frázi, kterou v podstatě kytaristi a pianisti hrajou, jak řekl Tomáš Okurka, že to hraje už kdekdo, tak okopírovali od Count Basieho. Já jsem to kdysi našel v nějaké škole Steve Kena, který dělal transkripce bez Montgomeryho. Takže to dáme to třeba v F, ať pořád hrajeme v jedné tóně.